No, právě je ráda. Nevadí, samozřejmě já to pořádám, až se teďka moc neuvěříte, potápečte, to nechutíte, že jo, že byste je vyzkoušela. Já vás poprosím do vaše jméno. A to je, ještě bych měli. Ano, ale to je ještě chybí na hlavu. Znám, ale to tam už já ještě nemám určitě. Já mám za tou pravou mezi 12 a 2 hodinou, to bude pátek pro vaši cenu. Zdravím vás, hezký víkend, můžete na stranu. A jedna cena je dva. Na kolik minut máte to? To je vám přehled za celé. No to já jenom co slyším od něj. Niku, pojď sem. Sedni si tam na židličku. Máma přijde, jen bude film. Thank you.
nevydrží. Tam nevydrží ty. Na jeden tým. Něco prosím tě. Nejdřív odejdeš, potom se tady zaberou místa a teď se sem hrajeme. Pust. Thank you.
sobě. A co to? Všechno. Baterka už vyšla. Fakt jo. Fakt. To je opravdu jen tak to. Nebude to tak hodná, napište mi potom trochu rendu. Všechno je lepší. No, že... tam chodil kamhle ten, jako pomocný trenér nebo něco. Budete tak hodná. Domluvíme se co a jak, já vám někam přivezu. Thank you.
není úplně apatické. Závody, že ho roztrhne. Už ho tam nám znova. Si tam dovolil takovou frézinku. Thank you.
poslední. Celkovým počtem bodů 173,60, z
zvítězilo domácí družstvo SK Hradčany ve sestavě Kratochýl, Štefanec, Bůžek, Švatenka. Diplom předává prezident SK Hradčany Jiří Matucha spolu s ředitelem rozhodčích inženýrem Janem Řádkem. Na druhém místě, celkovým součtem bodů 166,25, se umístil gymnastický klub Praha A ve složení. Mucha, Jelínek, Pečata, Dina. Na třetím místě celkem součtem bodů 165,75 se umístil Sokol Rošovice A ve složení Hez, Honza, Želina, Biskup. Ostatní závodníci jsou na druhém místě. Na čtvrtém místě se umístil gymnastický klub Praha B. Na pátém místě Sokol Vršovice P a na šestém místě Slovan Praha. Noticu jenom pro zajímavost, na prvním místě Kratochvíl 57,95, SK Hradčany, na druhém místě Bůžek 57,85, Hradčany, na třetím místě Štefanec 57,80, SK Hradčany. Všechny tyto tři závodníky dělá 1/10 a 5/5. Prosím, ředitel závodu Jiří Matucha, aby ukončil kategorii žáků nočních.